Dobrý den, vítám vás u naší nové videoprohlídky. Dnes se spolu podíváme na tři nádherné a velice prostorné podkrovní byty v Roztokách u Křivoklátu. Přírodní okolí vám zajistí nedaleká Berounka a rozlehlé lesy, jelikož Roztoky se nachází v srdci chráněné krajinné oblasti Křivoklát. Dům, ve kterém se byty nacházejí, je po kompletní rekonstrukci. Načítala například novou fasádu, zateplení, okna i střechu. Tento světlý podkrovní byt se skládá z prostorného obývacího pokoje s kuchyňským koutem, chodby, koupelny s WC, ložnice a dětského pokoje. Ceně je započítáno dokončení bytových jednotek stavební firmou dle individuálních přání a potřeb kupujících. Tento nádherný mezonetový byt je dispozičně tvořen z prostorného obývacího pokoje s kuchyňským koutem, ložnice, koupelny s WC a v patře dva dětské pokoje a WC. Poslední byt je také mezonetový a jeho podlahová plocha činí 130 metrů čtverečních a skládá se z prostorného obývacího pokoje s kuchyňským koutem, ložnice, koupelny s toaletou a v patře najdeme toaletu a dva dětské pokoje. Díky průkazu energetické náročnosti budovy typu B jsou náklady na provoz minimální. Ke každému bytu náleží podíl na společné zahradě o celkové výměře 1970 metrů čtverečních. V blízkosti najdeme například školu, školku, autobusovou zastávku, potraviny a nebo restauraci. Zaujala vás naše nabídka a máte zájem o jeden či více bytů? Neváhejte a kontaktujte mě. Nyní můžete vidět spojení přímo na obrazovce. Děkuji. Loučí se s vámi Dominik Ondrůšek za Century 21 Fair Trade.